Černé trhy jsou všude kolem nás. To je armádní kvalita? Ano. I když nejsou vidět. Mám se bát o svou bezpečnost? Samozřejmě. Jmenuji se Mariana van Zellerová. Tohle ještě nikdy nikdo nenatočil. Jsem novinářka a chci se pokusit dostat dovnitř. Jdeme na to. Nový seriál Pašerákům na stopě od 26. února na National Geographic.